ztratili, že jsme dneska mohli vidět v té konkurenci na svých choreografiích. Hledáme finalisty a mezi ně patří dnes, doufejme taky, TK Scratch! Postupově s choreografií, která má název Doktor Zvy, teprve čtvrtá choreografie s tím velkým konkurence, která je dnes připravená se pokusit dostat do finále mezi pět nejlepších, který si to dnes rozdají do medaily. Pro každý tým to dnes může být poslední vystoupení, tady každý tým je potřeba pozornit, podpořit. Tohle jsou TK Scratch! Ukážeme choreografii, kterou připravila taneční škola. Čau!